Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 23.11.2020, pondělí, a my se podíváme, co na vás čeká a co vás nemine. V první části Bleskových zpráv si dáme informace od Boženky Weitingerové, podíváme se, co píší v ruské Vesně. A poté rovnýma nohama skočíme do protiproudu Petra Hajka. Takže jdeme na to. A máme tady první zprávu. Koronavirus může vyvolat prudké zvýšení výskytu nové nakažlivé nemoci. Jedním z negativních následků pandemie koronaviru po celém světě se může a nemusí stát zvýšený výskyt spalniček u dětí v roce 2021. Zpěvák Augustin, který v USA zvítězil v soutěži, vůbec neví, jak se tam jeho píseň dostala. Píseň Just a Rainy Day se dostala do soutěže USA Songwriting Competition, tedy soutěž v písňové tvorbě, a dostala se do finále hned ve dvou nominacích. Jádro budoucí říše se formuje v Donbasu, jen není potřeba příliš pospíchat. Publicistka Olga Valková reaguje na pesimistické vzdechy patriotů o tom, že Rusko prý špatně hájí své zájmy v blízkém zahraničí. Donbas je součástí jádra posilování vlivu v bývalých svazových republikách a má čas. Tichá hrůza, byly zveřejněny statistiky, jak si vedla Ukrajina v posledních 7 letech. To je od vypuknutí Majdanu. Není to příjemné čtení. Přesun zbraní ukrajinské armády a rozkaz k okamžitému zničení. Ukrajina se snaží skrývat vojenskou techniku tam, kde podle dohod nemá co dělat. Zbraň západních rusofobů v Moldavii. Faninka LGBT, milovnice Rumunů Maja Sandu, zvítězila v moldavských prezidentských volbách. Trendy byly stanoveny, úkoly zadány. Co lze čekat od průmyslu v Doněcké republice v nejbližší době? Slova o tom, že válečná situace v Donbasu vedla k úpadku výroby na všech frontách, už neobstojí. Hlavně se z toho nepozvracet. Odpudivý příběh o v uvozovkách evropských hodnotách v ukrajinské armádě. Po státním převratu v roce 2014 zaplavili teritorium ukrajinského státu pochybné evropské hodnoty. V 9. třídě základní školy rozdávají dívkám metodiku, jak se nenakazit pohlavními chorobami, až se rozhodnou pracovat jako prostitutky v Evropské unii. A v ulicích Kyjeva, Oděsy, Charkova a Dněpropetrovska probíhá jeden pochod homosexuálů za druhým. Zadržet agresi Ruska, vojska USA budují údernou pěst u ruských hranic a nutí Rusko na to reagovat. Plán rotací amerického kontingentu v Evropě nezměnil ani prudký nárůst nemocnosti na koronavirus, ani výsledek prezidentských voleb.
Čas tyto rány nezhojí, připomínáme si masovou vraždu Rusů teroristy. Z Islámského státu 31. října 2015 došlo k útoku na ruský Airbus A321 letící z egyptského Sharm al-Sheikhu do Petrohradu. Zahynulo všech 224 osob nacházejících se na palubě. Fiasko Západu, srbský lid vyjádřil svůj vztah k Rusku a Evropské unii, přestože šlo o výzkum pro západní agentury. Výsledky byly jednoznačné. 51% občanů Srbska je proti vstupu země do Evropské unie, zatímco pro vstup je 46%. Podstatné je to, že se jedná o prudký posun oproti roku 2017, kdy proti vstupu bylo jen 35% občanů. Je to vlastně pro Ukrajinu děsivý den. Asociace s Evropskou unií a Majdan. Přesně před 7 lety se tato slova stala nejfrekventovanějšími obraty v ukrajinském tisku. Nakolik tento obrat Ukrajině pomohl, vidí snad už i drtivá většina těch, kteří tehdy zmíněné změny podporovali. FSB odhalila celou tajnou armádu Islámského státu v ruském nápravném zařízení. Do uskupení Amira Gasanova vstoupilo více než 100 vězňů. Trump: porušení zákona je už dostatek k tomu, aby byly výsledky voleb přehodnoceny. Donald Trump oznámil, kolik informací má o falzifikacích spáchaných 3. listopadu během prezidentských voleb. Mezinárodní ostuda. Premiér Kazachstánu nepřijal omluvu Ukrajiny za počínání svého ministra infrastruktury. Ten při vstupu na území Kazachstánu předložil sfalšované potvrzení o absenci nákazy koronavirem. COVID-19. Čína zavedla karanténu na hranicích s Ruskem. Jde o Mandžusko a Zabajkalsko. Na populární sociální síti TikTok se přímo před očima zrodil nový trend. Jehož hlavním hrdinou se neočekávaně stal Vladimír Putin. Blogeři se předhánějí ve výrobě sestříhaných videí s Putinem jako hlavní postavou. Ve Spojených státech byl zveřejněn seznam 5 nejnebezpečnějších plavidel ruské vojenské námořní flotily. Ruská flotila je jedna z nejmohutnějších na světě a američtí vojenští strategové, kteří tento fakt podceňují, nesou odpovědnost za ohrožení země. Rusko i Ukrajina dosáhly nových rekordů ohledně COVID-19. V obou zemích jsou rekordní tempa růstu nemocnosti. Mafie na Bidenově straně vyplouvá na povrch, ta nejšpinavější možná stránka Bidenova v uvozovkách vítězství. Boss filadelfské mafie Merlino je připraven svědčit o falzifikaci voleb v USA v Bidenův prospěch za vyčištění jeho trestního rejstříku. Na zakázku Bidenova štábu ve Filadelfii bylo ručně vyplněno 300 000 volebních lístků, cena $10 za kus, poté byly v nenápadných krabicích převezeny ke sčítacímu centru. Minsk byl dobře připraven na dnešní nepokoje. Protestní shromáždění bylo provázeno chmurným počasím a dobře nachystanou policií. Azerbajdžán posměšně ukazuje Arménům, kdo je teď pánem v suši. Starobylý křesťanský chrám byl cílem obludného ostřelování.
WHO varovala před hrozbou třetí vlny koronaviru. Podle informací WHO v Evropě jen krátkou dobu trvalo snižování úrovně nákaz koronavirem. Všem Rusům budou odebrány otisky prstů. Ruské ministerstvo se už chystá k rozsáhlému projektu. Výbuchy v Minsku, rozehnání demonstrantů, očití svědci událostí hovoří o ohlušujících a oslepujících granátech a dalších prostředcích. Putin vysvětlil, proč na rozdíl od většiny významných zemí světa dosud nepoblahopřál Bidenovi k vítězství. Čeká se na oficiální potvrzení jeho vítězství. Na Krymu došlo k obludné zradě. Bývalé vedení ukrajinské armády napsalo dopis Zelenskému. V něm je uvedeno, že tehdejší vedení ukrajinské armády pro jistotu uvedli všechna jména. Zakázalo ozbrojený odpor proti ruským okupantům. Za rok bude pozdě. Na Ukrajině odborníci prosí Medvedčuka, aby se domluvil s Putinem na záchraně obyvatelstva země před koronavirem. Jde o přežití lidí. Politika musí stranou. Medvedčuk je na Ukrajině považován za jediného politika, který má možnost s Putinem jednat. Putin se tvrdě opřel do USA. Mají své problémy. My se ale na rozdíl od nich do vnitřních problémů jiných zemí nevměšujeme. Co má Trump za lubem? USA přesunuli stratosférické pevnosti B-52H Stratofortress ze základny v severní Dakotě na Blízký východ. Příslušníci ukrajinské námořní pěchoty dostali v uvozovkách přes držku od obyvatel okupovaného Donbasu za krádeže palivového dříví a další případy rabování. Ukrajinští ozbrojenci byli hospitalizováni se středně závažnými zraněními. USA definitivně opustili dohodu o otevřeném nebi. Rusko však zachová své členství za účasti evropských zemí. Odchod USA není příliš podstatný, jde o udržení stability v Evropě. Francouzské ministerstvo zahraničí obvinilo Erdogana z pomluv. Francouzský ministr zahraničí Jean-Yves Le Drian prohlásil, že nyní mezi Paříží a Ankarou je mnoho sporů. Ruský fotbalista Valery Saramutin byl texaským klubem Austin Bolt vyloučen ze zápasu za odmítnutí pokleknout na podporu hnutí BLM. Jako malé děti v Petrohradě se odehrála hromadná rvačka se střelbou po sporu v rodičovském chatu. Více než 10 mužů se popralo po hádce v vozovkách rodičovském školním chatu. Čína sformulovala návrhy na uspořádání světa po pandemii koronaviru z hlavních bodů. Vytvoření globální fronty pro výrobu a rozšíření vakcín, snížení bariér pro obnovu světové ekonomiky, zjištění skutečné role digitální ekonomiky, realizace rozvoje na širším prostoru. G20 musí sehrát důležitější roli v globálním řízení. Posílení role mezinárodního systému v čele s OSN. Optimalizace struktury řízení v podmínkách ekonomické globalizace. Snaha o zdravý rozvoj digitální ekonomiky. Zlepšení možností reakce na globální výzvy.
Cena ruské vakcíny proti koronaviru bude podstatně nižší než cena západních vakcín, informovali o tom autoři ruské vakcíny. Tohle je třeba změnit. 20. ledna 2021 má proběhnout inaugurace nového prezidenta USA. Biden hodlá ceremoniár pořádat daleko skromnějším rozsahu, než bylo dosud zvykem. Vrchol mravního úpadku. V USA začaly vyrábět a prodávat v uvozovkách panenky pro chlapce, zobrazující homosexuály. K dostání jsou panenky či panáčci, je v tom chaos, nejrůznějších ras a barvy kůže. Byly zveřejněny závěry z povodní v jižní Itálii. Itálie prožívá těžké doby kvůli silným záplavám na jihu země. Ve Francii budou povražděny tisíce norků. V polovině listopadu zahájila Francie kontrolu svých 4 norkových farem. Jo, ten to přeci musí vědět. Bill Gates předpověděl novou pandemii už v nejbližší době. Lidstvo bude konfrontováno s 3. vlnou pandemie koronaviru a bude muset urazit ještě dlouhou cestu, než se život vrátí do normálních kolejí. Doufám, že se na to Bille budeš koukat už v pyžamu pruhovaném. Pompeo komentoval odstoupení USA od dohody o otevřeném nebi. Obvinil Moskvu z nedodržování svých závazků. Ve Velké Británii chtějí zavést covid pasy. Toto opatření má umožnit většímu počtu lidí svobodně se pohybovat po území státu. Ještě bude horko. Běloruské ministerstvo zahraničí pohrozilo Západu odpovědí na jeho sankce. Běloruský ministr zahraničí dodal, že pokud si na Západě někdo přeje požár v tomto regionu v Minsku, určitě budou vědět, jak odpovědět iniciátorům podobných nepřátelských kroků. V Gelibolu v Turecku oslavili 100 let od ruského exodu. Uplynulo 100 let od okamžiku, kdy z Krymu do Turecka přišly desítky tisíc bojovníků armády generála P.N. Wrangla. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze zdroje Ruskaja Vesna. Zprávy jsou z 22. listopadu, tedy z neděle z nočních hodin. Vážení posluchači, a máme tady další část dnešních bleskových zpráv. Jak jsem již avizovala, rovnýma nohama jsme skočili do protiproudu Petra Hájka, který 22. listopadu 2020 uveřejnil článek na svém časopise. Podtitulek, nebo spíše mnoha titulek, zní takto. Stohlavá saň cení zuby. Žijeme bitvy stejné války. Covid je jen prostředek. Proč je třeba zabít Lipovskou? Odkud a kdo skutečně řídí ČT? Černá díra v začerněných smlouvách s ďáblem. Ruku v ruce na cestě k planetě opic. Petr Hájek objasňuje, že rozehrává druhý díl seriálu Boj o ČT. Má mnohem hlubší pozadí, než si veřejnost uvědomuje, a přesto soudí, že cesta ze všeobecné krize
je možná. Uměle vyvolaný chaos v celém světě skrze uměle vytvořenou biologickou zbraň jménem COVID-19 již ve svém podvodu v USA dosáhl prvního, tedy hlavního cíle. Nyní jsme předmětem druhého patra plánu, který má zachránit hroutící se globalismus. I Greta již byla před časem stažena z obrazovek, protože strašení upečením planety v důsledku lidské činnosti se ve volebních výsledcích neprojevilo tak, jak autoři a režiséři zamýšleli. Má k tomu totiž dojít až za několik let, přičemž horizont zkázy se stále posunuje. V závorce málem prezident USA Al Gore ji předvídal na rok 2010. Problém však je, že i dosud nevídaná kampaň strašení bezprostředním usmrcením, tedy redukcí světové populace, už také ztrácí na síle. Proto rychle nastupují již otevřené výhrůžky spojené s dobrovolně povinným očkováním vakcínou, ač ještě není k dispozici, která má stále v sobě virus odebraný šimpanzům. Alespoň ta, kterou budou dobrodinci Primula či Lejnová kupovat pro nás. Moskva i Peking si vyrobí své. Autoři sci-fi Planeta opic byli Břídělové. Trochu to sice vylepšili autoři nejnovějšího filmu 12 opic, kdo neviděl, rychle si doplňte vzdělání, ale pořád to není ono. Většinová část veřejnosti si už opět začíná zvykat používat vlastní rozum. Totalita bude prostě muset nastoupit v uvozovkách klasicky. Cenzurou, policejní brutalitou, kdo neviděl v uvozovkách snímek z Německa, který uveřejnili na protiproudu, jedná se o kriminalizaci odpůrců, falšování voleb, ekonomickými okovy, vyžadováním v uvozovkách dobrovolné jednomyslnosti a konečně válkou, kterou již otevřeně straší generálové NATO jako blízkou a reálnou, můžete si dohledat na protiproudu. U nás se opět rozhořel v uvozovkách boj o Českou televizi, o propagandistickou centrálu místní odbočky globalistů, jejíž astronomické finanční zajištění, nekontrolovatelnost a otevřené spojení s ostatními globalistickými médii hlavního proudu umožňuje udržovat mystifikacemi stále ještě značnou část veřejnosti ve strnulé nehybnosti. Jejím symbolem bude fascinované přijetí vakcíny bez odmluvy. K tomu je ČT nezbytným nástrojem, právě tak, jako je COVID pouze nástrojem. Podtitulek Uzavřený kruh. Po definitivním převzetí České televize rozhlasu revolučními gardami v roce 2001 nikoli jen shodou okolností. Předzvěst toho, co mělo přijít o 9 měsíců později v New Yorku, bylo na 2 dekády vymalováno. Parlament formálně volil členy televizních a rozhlasových rad, které stejně formálně tato média v uvozovkách kontrolovali. Zástupci lidu v uvozovkách stanovili rovněž dodatečnou daň pro každého občana, ať již ČT a ČRO sleduje či nikoli, aby miliardy z peněz daňových poplatníků mohly financovat nejen svůj provoz, ale také v uvozovkách přidružené projekty. Na místě prvním rozsáhlou skupinu v uvozovkách producentů Pražské kavárny, která se tak dostala do privilegovaného postavení vůči ostatním subjektům v uvozovkách showbiznisu, financováním tupých filmů, na které jinak nikdo do kina nejde, i Václavu Havlovi dala ČT 30 milionů na jeho propadák odcházení, různých grantů poskytováním svého technologického vybavení a dalších kulišáren,
umožnila pohodlný v uvozovkách provoz významné části umělců a propagandistů, kteří pak sloužili jako hlásná trouba jediného povoleného politického v uvozovkách názoru. Dokonale zacyklený kruh v uvozovkách vzájemné výpomoci, do něhož nesměl a stále ještě nesmí nikdo z vnějšku vidět, především ne ti, kdo to celé nedobrovolně platí. Vedle toho pak ještě ČT zřídila a spolufinancuje zpravodajskou agenturu Člověk v tísni, primárně určenou k pomoci v uvozovkách barevným revolucím v různých částech světa, od Afriky a Blízkého východu až po Ukrajinu a další země bývalého Sovětského svazu. Když se ale začalo nad globalisty smrákat, nastoupila do škol, aby u nás pomohla se zničující indoktrinací dětí a adolescentů, na něž obrazovky ČT nedosáhnou. Že je politická činnost v našich školách oficiálně zakázaná, ale vždyť oni přece jsou jen neziskovka, žádná politická strana, a že tam nikoho jiného neziskového, například Hnutí pro život, nepustí. To je přece věc ředitelů, tedy zřizovatelů, tedy obcí a státu, a ne kruh násilí je opět pevně uzavřen. Podtitulek: Bratrská internacionální pomoc. Dnes už nikoho nezajímá, že převzetí ČT v roce 2001 mělo čistě kriminální průběh. Nikdo v uvozovkách rabující chátru nestíhal. Velká demonstrace zpytomělých Pražáků na Václavském náměstí však zvolené politiky zcela ochromila. Připomněla dny převratu, který tehdy ještě nebyl zcela zapomenut. Také policie a prokurátoři mlčeli, a kde není žalobce, není soudce. Snad jediné pozitivní na celé věci bylo, že se vyjasnil předtím nesrozumitelný pojem v uvozovkách veřejnoprávní. Od té doby víme, že televize a rozhlas jsou v družstevním vlastnictví zaměstnanců, kteří mezi sebe jako spolumajitelé pustí jen prověřené kádry. To, čemu se dnes opatrně podivujeme v zemích na západě od nás, každý v uvozovkách nesprávný názor je umlčen, máme v klíčové v uvozovkách zpravodajské instituci doma již 20 let. Česká televize patří kavárně, jak v uvozovkách sametově nazýváme levičáckou havlistickou smečku nevolených politiků. Ty volené svou prací teprve vytváří a podporuje. Onu hlasitou malou menšinu v uvozovkách progresivních liberálů, jejíž moc nevychází z voleb, ale z Bratrské internacionální pomoci Bruselu, tak se pro změnu v uvozovkách sametově říká Berlínu, jenž vybudováním čtvrté říše, krycí název Evropské unie, v uvozovkách napravil chyby kancléře Hitlera a bez tanků a letadel vytvořil jeden velký luxusní koncentrák porobených národů a států, předobraz světové vlády, nového světového řádu, signovaného na počátku 90. Gorbačovem a Bushem starším. Podtitulek: Kdo velí? Tohle je nutné si uvědomit, mluvíme-li o hlavní propagandistické instituci této totalitní ideologie v naší zemi. Jeden z největších široce rozšířených omylů, bohužel i v alternativě, totiž je, že ČT ovládají její družstevní majitelé. To je však bohužel nesmysl. Ti jsou pouze výkonnými pažemi, vykonavateli relativně striktně vojensky řízené organizace a příjemci finančního a vlivového profitu. Velení a zpravodajskou agendu po 11. září, jako v řadě dalších zemí, plně převzaly tajné služby Spojených států. To trvalo v podstatě až do šokujícího
zvolení Donalda Trumpa. Pak se řízení postupně přeneslo do Německa, odkud byl ostatně řízen i grandiózní americký volební podvod, jehož závěrečné finále právě sledujeme. Tedy vlastně nesledujeme, pokud alespoň jde o ČT nebo ČRO, v nahaté podobě především na stanici ČRO+, a jejich v uvozovkách odvelené redakce hlavního proudu Bakalovo, Respekt a Hospodářské noviny, Křetínského, Blesk, Reflex a Lukačovičovo, Seznam, Novinky, Mediální impérium, respektive Deník N, přenesený k nám po úspěšné barevné revoluci v Bratislavě. Ti o peripetiích v uvozovkách ukradených voleb referují zhruba stejně jako hlavní globalistická televize CNN. A můžeme se jen ptát, proč bylo nutné, nebo lépe řečeno, co a proč přinutilo jejího majitele Ivana Zacha přenést tuto stanici explicitně do České republiky v podobě Prima News CNN. V podstatě se tak zdvojilo zpravodajské a publicistické vysílání České televize. Není proto divu, že proti dřívější podobě občas relativně nezávislého zpravodajství dnes její v uvozovkách hlavní zprávy a další programy mřou na úbytě diváckého nezájmu. Originál ČT je pochopitelně lepší než nablízkaná kopie. Šlo o v uvozovkách zálohu pro případ, že volební podvod selže a Trump v druhém období konečně dostane tajné služby pod kontrolu. Je to pravděpodobné, ale důvodů může být více. Jisté je jedno, o klasický biznis v tomto případě určitě nešlo. Na to je Ivan Zach příliš zkušený profesionál. Podtitulek: normalizace. A právě tak, jako v Primě, nejde o to, kdo sedí na ředitelském postu, ale rozhodující je majitel. Obdobné to bez pochyby bude s novou převzatou Kellnerovou PPF. Česká televize je jen jiným typem akvizice globalistické struktury, která byla na čas v USA ohrožena. Ostatně jako všechny takzvané veřejnoprávní televize ve státech Evropské unie. Ve Spojených státech zvěrstvo v uvozovkách veřejnoprávnosti dosud instalováno nebylo. Dokonale je suplovala globalistická v uvozovkách soukromá média, včetně nakonec i zrádné Fox News. Možná ale tento evropský propagandistický vynález v vozovkách ospalý Joe nyní v RSA, rozpadající se státy americké, zavede. Jeden nikdy neví, co se stane, vypukne-li občanská válka. Povšimněme si, že proti jedné z nejsilnějších veřejnoprávních britské BBC se odvážil premiér Johnson vystartovat až poté, když se dalšími volbami stal Brexit zdánlivě nezvratný. Vyměnil ředitele, v korona blbnu se to obešlo bez demonstrací. Pohrozil zkrácením peněz od daňových poplatníků. Otázkou však je, co se stane, pokud Trump svůj nerovný souboj s bažinami a tajnými službami nyní prohraje. Johnson již pro jistotu gratuloval dementnímu Bidenovi a v zápětí vyhodil svého hlavního poradce, strůjce Brexitu i následného totálního volebního vítězství konzervativců, geniálního Dominika Cummingse. Je dost možné, že nyní také pod vlivem vozovka své Jany N., proč se nezeptal na zkušenosti Petra Nečase? Jen počká, jak dopadne Trumpův heroický souboj a pokud usedne v Bílém domě bolševická stvůra Kamala Harrisova pod značkou Joe Biden, vezme rychle zpátečku.
poklekne před Bruselem, udělá s ním v uvozovkách dohodu, která z Brexitu udělá, jak původně za májové zamýšleno, jen člena Evropské unie bez hlasovacího práva a pak nutně také políbí satanův prsten, pokud jde o BBC. A konečně i stále ještě naivní Britové pochopí, co u nás máme dávno zažité pod kůží, jak vypadá veselý život na hřbitově zvaný normalizace. Podtitulek je třeba zabít Lipovskou. Teprve z tohoto úhlu pohledu je možné posuzovat, co se u nás právě kolem ČT odehrává. Proč byl takový rachot kolem zvolení několika nezávislých osobností do Rady České televize? A proč nyní, když konečně po letech poprvé tato rada začala dělat, co je její povinnost, spustila kavárna takový povyk? Proč dokonce i Senát pod vedením Tajvance už v uvozovkách válečně volá na sněmovnu po odvolání těch, kteří se odvážili začít pracovat, nikoli stínovat kontrolní činnost této klíčové instituce, ideologie globalismu, dočasně umístěné na našem území bratrskými německými armádami. Proto je tak naléhavě nutné zabít Hanu Lipovskou a několik jejich kolegů, kteří z rady chtějí učinit to, čím ze zákona má být, kontrolovat hospodaření, dostat se k začerněným smlouvám, dokladům a skandální korupci všech jednotlivců a firem přisátých na cecíky televizních miliard a zřídit si k tomu účelu také funkční dozorčí komisi Rady ČT. Do toho by přece soudruhům Schwarzenbergovi a Kalouskovi, o Tajvanci nemluvě, nemělo nic být. Jenže právě to je ten kámen úrazu. Ono by se totiž také mohlo stát, že by TOP 09 přestala existovat ještě před volbami. To kdyby Kalouska a jeho v uvozovkách dvouhlavou vychlípeninu Markétu Pekarovou Adamovou neukazovala ČT denně na obrazovkách jako ještě živé. Právě tak, jako to činila s Bohuslavem Sobotkou z ČSSD, než navždy skončil na politickém smetišti, aby ho na obrazovkách nahradili jiní, titíž jako ministři Hamáček či Poche Petříček, kteří brzy půjdou za ním. Především jde ale o peníze, o tu černou díru v začerněných smlouvách, z níž žije umělecká úderka pražské kavárny. A to je v skutku boj o život. Podle toho také teď budou šílet, proto udělají vše k odstřelení mladé ekonomky Hanky Lipovské jako nebezpečné škodné. Se skutečným posláním České televize to ale nemá mnoho společného. Tu si němečtí a američtí soudruzi odřízli s ní i bez ní. Podtitulek: Zpravodajci nejsou zpravodajové. Ne, vůbec nejde a nepůjde o odvolání ředitele Petra Dvořáka. Ten je tam jen proto, aby si nahrabal svých pár milionů každý rok a rozdal 100 miliony kámošům. Na to, co televize vysílá, nemá žádný vliv. To obstarávají jiní. On jim pouze kryje záda. Kdo jsou tedy ti v uvozovkách jiní? Na to, pokud by ji nevedl britsko-kanadský agent, který nedávno dostal v centrále CIA v Langley vysoké vyznamenání za spolupráci. Kde jsou ty doby, kdy spolupráce s cizí mocností se pokládala za zločin z hrdelních? Docela přesně to vyjádřil Tomáš Etzler. Takto nedávný zpravodajec, neplést si se zpravodajem, zaměstnaným léta z peněz ČT v Číně, který se tam ale tak upil, podle vlastních slov, že jej bylo třeba vyměnit za Barboru Šámalovou, sestru Zdeňka Šámala, ředitele zpravodajství ČT.
V rozhovoru Etzler svého formálního zaměstnavatele, skutečný byl za oceánem, chválí a přitom krásou nechtěného praví. Nejenom zahraniční zpravodajství, kdy má ČT neuvěřitelné množství zahraničních zpravodajů. Podtitulek Bitvy stejné války. Zjevně se Člověk v tísni také osvědčil, že ČT může na místa rozvědčíků posílat v úzovkách neuvěřitelné množství svých lidí přímo, zatímco ostatní média si drahé zahraniční zpravodaje už nemohou dovolit. Proč také, když stejně si je zahraniční zpravodajství hlavního proudu podobné jak vejce vejci, protože agendu i obsahy určí dvě hlavní agentury v majetku Rockefellerů a Rothschildů, respektive skuteční majitelé CNN. Panu Etzlerovi však alkohol nadělal v hlavě takový chaos, že na rovinu prozradil, co nás čeká, co trošku škodí veškerým médiím, ta snaha o vyrovnanost, poskytnutí veškerých názorů, to je nesmysl. Přesně tam to kormidlují, už ani formální předstírání názorové plurality půjdou do toho na ostro, i proto je třeba zabít Lipovskou a spol. Žijeme současně několik bitev stejné války. Společné mají to, že jsou všechny uměle vytvořené, mají stejné autory, ty ovšem v titulcích neuvidíme, stejného režiséra, ale různé v uvozovkách hvězdy a kompars Brexit, Trump, COVID, hospodářská krize, Greta, Brusel, Merklova. To jsou některá z hlavních témat těch bitev před otevřenou válkou. Kalouskové, Dvořákové, ČT, ČRO jsou jen pěšáci a nosiči vody. Za slušné peníze? To ano. Ale i když se jich zbavíme, na jejich místa okamžitě naskočí jiní stejní. Je to stohlavá saň. Teprve až ta skončí v pekle, můžeme reálně uvažovat o tom, co dál. Takže s tím nemůžeme nic dělat? Naopak, Hanka Lipovská to například dělá. Každý malý krůček tu saň oslabuje a to může každý na svém místě. Jasně, může to být o život, dokonce nejen o ten profesní, ale tak to bylo vždycky. Nežijeme nic až tak nového, kromě kulis. Ostatně soudím, že prvním větším krokem ke stírání hlav té stohlavé saně je Czexit. A to je poslední věta příspěvku Petra Hájka, který vyšel 22.11.2020 proti proudu. Vážení a milí posluchači, ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se fajn a brzy naslyšenou.